Čus lidi, dneska si dáme, zase zahrajeme mod Merge Tactics, už jsme ho hráli včera a dneska to natočíme ještě jednou, dáme si to znovu, protože mě to včera hrozně bavilo, tak asi můžeme jít rovnou na to. A ještě si dneska natočíme jedno video, na to se taky potom můžete jít podívat a to bude Road 2600 párků, takže nějakých 150 párků. Tak, no jako by tato hra je, že si dole za ty elixíry oranžový, tak si vybereme postavu, potom můžeme vylevelovat a udělat z nich další postavy. A hrajeme prostě proti různým lidem. A když vyhrajeme, tak jim ubereme, myslím, že 2 životy, nebo prostě nějaký životy z tý. No, jak jste teďka mohli vidět, tak prostě z tý. Nevím, jak to prostě z té stavby, tak ubereme 2 životy, myslím. A potom ten, co vyhraje, tak jde proti tomu, co vyhrál znova. Tak je to pořád dokola. Čekej, když bych prodal tohle, tak to nic. No, takže teď si prostě můžeme někoho koupit za ty elixíry a potom počkáme, než si všichni vyto a můžeme mít a jdeme na další kolo. Tak proti tomuhle asi nevyhrajeme, no. Takže teď jsme prohráli, nevím, proč nám dal 3, ale to nevadí. Takže teď si vylevelím tu, dám sem tohle cápka a prodám, no tak to se tím nechám, ale prodám to a koupím si Mega Knighta. Tak ještě jsem rychle vyměnil Goblina za Barbariana. Teď bychom to mohli vyhrát i. Nice, takže ty omráčíme, teď je nahitujeme. Jo, tak to jsme vyhráli. Hop, vyhráno. Tak, tady už je jeden skoro mrtvej. Co by se mohl vzít? Můžu zkusit tohle. A teď ho prodám. Upgradenu Barbariana. Za kolik prodám? Za 7 jí prodám, jo. Prodám tohle za 2 a upgradenu Mega Knighta. Nevím, jestli to bylo úplně nejlepší, ale asi jo. Tak, takže to zase začne. Teď plně bychom tohle mohli vyhrát, jo, tak to vyhrám. Snad. No, i když asi ne, no. Tak to nevyhrám určitě. Ty krása. Tak to jsme prohráli. Protože nemáme nikoho. Zkusíme banditu. Tohle koupíme. Tohle prodáme za 3 a mohli bychom koupit tohle. Tohle dáme dozadu. Tohle dáme taky dozadu, tohle dáme dopředu. Tak. Protože ten na ně potom skočí a on je omráčí rovnou, takže to bude dobrý. Tak. Že by po nich teďka měl skočit. No tak ne. Jo, tak teďka po nich skočí až. Ale nahituje, takže dobrý. Tak. Jsou mrtví. Nice, tak tohle byla dobrá hra. Takže jednou jsme rovnou zabili. Tak oba 2, teď už to je jenom mezi náma 2. Mám sice jenom 4 životy, ale nevadí. Když prodám prince, tak to nic. Když bych prodal tohodle a prince, tak bych si mohl upgradenout tohodle. Když prodám Barbariana a koupím prince asi, no. Nebo ještě možná
No, nechám tam prince. Nevím, jestli to bude dobrý deck, ale uvidíme. Snad jo. To má hodně dobrý deck, no. Tam mě má všechno. A hlavně tu bombující. Protože on mě pořád omračuje. Ale vypadá to, no, jo, tak to prohraju, no. Tak tím pádem jsem skončil druhý. Tak. Nice. A ještě si dáme takhle nakonec, tady otevřeme tohle a otevřeme se tady level up chestu. To nechci. Tak. Takže coiny, gemy, Giant Snowball, Giant, raketa. Tady by mohla být nějaká legendárka. Epic. Nice. A jest. Ten je nedobrý. Jakože moc ho nepoužívám zatím, ale jest, to se mi taky bude hodit. No, co byl celkem dobrý opening nakonec. Ještě si tady otevřeme tuhle chestu. Nice, 3 hvězdičky, to je dobrý. 3000 coinů, to nic moc. Coiny si otevřem. A to bude asi pro dnešní taký krátký video vše, tak dejte like, odběr a napište něco do komentářů. A čus.